Ahoj medvědi, neseďte jen tak v brlohu a nedrbejte se stromkám mezi nohama. Vyrazte s námi do civilizace. Kdy? 4.10. To je tuhle sobotu. Proč? No přeci na 4Games v Praze. Budete si moci vyzkoušet Oculus Rift, nové konzole, hry, uvidíte finále Counter-Strike, potkáte se se známými lidmi jako je Lelek, redakce Replaye, Peťan z e-shopu eClives a samozřejmě s námi. Nás jen tak nepřehlednete, budeme mít na sobě medvědí trika, takže budeme svítit přes celou halu. Neváhej a přijď v sobotu na Letňany. Máš možnost s námi pokecat, potřást packou nebo být v našem vlogu. A to se vyplatí. A nezapomeň sledovat náš Facebook, Twitter a web, aby se dozvěděl všechny důležité informace. Uvidíme se na 4Games. Ahoj!